Dobrý den, vážení diváci. Mé jméno je Jakub Raška a jsem doktorandský pracovník Hysterického ústavu v oddělení 19. století. Má přednáška z cyklu Věda pro veřejnost bude věnovaná národnostní otázce v českém socialistickém hnutí až do roku 1918. Budu zde řešit klasické dilema českých socialistů mezi solidaritou s národem, tou nejpřirozenější a nejvyšší hodnotou člověka 19. století a solidaritou s dělnictvem či s pracujícím lidem, která spojovala české socialisty s ostatními dělníky a dělnicemi po celé Evropě, potažmo po celém světě. Na úvod bych ještě rád dodal, že bez dějin dělnického hnutí není možné pochopit proces zahrnování širokých vrstev obyvatelstva do takzvané občanské společnosti. Ta se v 19. století původně rodila na takzvaném omezeně liberálním principu, kde se právo ovlivňovat věci veřejné a vstupovat do veřejného prostoru přiznával pouze vzdělaným a movitým mužům. Tito muži také ztotožnili svůj liberalismus s občanstvím obecně. Tuto představu činnost mnoha mužů žen v dělnickém hnutí napadala. Bodem, od kterého budeme nastíněnou problematiku sledovat, je revoluce 1848. V etnicky českém prostředí splývá formování moderní občanské společnosti s utvářením českého národa. Ač i v památných březnových dnech roku 1848 padlo několik sociálních požadavků, byly postupně zatlačeny do pozadí požadavky národními či zemskými. Zájmy českého národa byly ztotožněny se zájmy české společnosti. Formulovala je především národní liberální elita, jež nazírala na dělnictvo, stejně jako na celý moderní průmysl, jen s krajní nedůvěrou. Spíše se u nich ozývala v náhledu na široké vrstvy romantická představa jungmanovské generace, která za jádro českého národa označila zdravé venkovské obyvatelstvo a nikoli nezdravé proletarizované městské vrstvy. Engels s Marxem v komunistickém manifestu napsali, že dělník je cizincem ve vlastní zemi, respektive, že žádnou vlast nemá. Oba zastávali v době revoluce ostré, protislovansky orientované šovinistické stanovisko. Na druhé straně, když se podíváme na českou situaci, v tomto bodě jim musíme dát částečně za pravdu. Jelikož tehdejší šéfové dělníku patřili většinou k německojazyčné průmyslové elitě a česká kulturní a politická elita na ně hleděla jen s krajní podezíravostí. Dělnické vstupy do veřejného prostoru tak stojí spíše ve stínu běžně chápaných velkých dějin národa a státu. Rovněž traktování svatodušních bouří v červnu 1848 jako svorného boje a společné oběti radikálního studentstva a dělnictva musíme odmítnout jako jeden z mýtů marx-leninské historiografie. Na druhé straně, i přes dobovou marginálnost, je nutné přiznat proudu radikální demokracie jistou živnost v moderní politické kultuře 19. století. Je tu však rozdíl od té německé. Zatímco v německém prostředí radikální demokraté, například Wilhelm Liebknecht z roku 1848, stojí přímo u zrodu dělnického hnutí, v českém prostředí je radikálně demokratický proud v podstatě zlikvidován a nepůsobí přímo na rodící se dělnické hnutí. Nýbrž je české společnosti zprostředkován významnými mladočeskými spisovateli a publicisty, kteří čerpají z radikálně demokratické tradice a v některých momentech se i blíží socialistickým ideálům. Můžeme zmínit například Boženu Němcovou, autorku sociálních článků za revoluce, Jakuba Arbesa, člena smíchovské dělnické besedy v 60. letech 19. století, či Jana Nerudu, autora oslavného fejetonu, který psal v kontextu jinak všeobecného odporu vůči události na historicky první oslavu svátku práce
na 1. máje 1890 na Střeleckém ostrově. Nyní se přesuníme na konec 60. let 19. století. Monarchie je ústavou z prosince 1867 rozdělena na rakouskou a uherskou část. Dělnictvo rozstává postupně právem shromažďovacím, spolkovým a koaličním možnost sdružování. I když tvrdá policejní praxe v podstatě odporuje liteře zákona. V druhé polovině 60. let se také před Litavsku, tedy západní části říše, formují první socialistická centra. Ve Vídni a v severních Čechách. Zde s centrem v Liberci, mezi zaměstnanci textilního impéria podnikatele Johana Liebiga. Dělnictvo v severních Čechách je svými aktivitami přímo napojeno na Saské Lipsko, které se z důvodu v celku uvolněné legislativy ve srovnání s pruským Berlínem stalo v 60. letech kolébkou moderního německého dělnického hnutí. Zde se svými stranami operují následovníci předčasně zesnulého Ferdinanda Lassala a dvojice Wilhelm Liebknecht a August Bebel. První vídeňští socialisté v dělnických spolcích jsou inspirováni právě německými příklady. Pokud situaci mírně zjednodušíme, vlastně vzniká jakási osa komunikace mezi Lipskem, Libercem, částečně Brnem a Vídní. Vídeňští socialisté a později i rakouská sociální demokracie v 19. století se nikdy úplně nezbaví cejchu mladší a méně dokonalé sestry či dokonce neposlušné dcery německé strany. S německými socialisty na konci 60. let je také spojuje touha po vzniku jednotného demokratického německého státu. S výhrou maloněmecké pruské cesty krví a železem k jednotnému německému státu se tak socialistické hnutí vyrovnávalo jen velmi těžko. Musíme si také uvědomit, že pojem Rakušan bylo tehdy spíše označení státní příslušnosti než národní sounáležitosti. I rakouští socialisté se cítili být Němci a rakouská národní identita se rodí až v bolestech 20. století. Jak však tedy vypadala situace v Praze, která byla centrem etnicky českého dělnického hnutí? Je logické, že pražské dělnické hnutí se součástí té naznačené osy spolupráce a kooperace v této době nestalo. Situace se tu od revoluce velmi změnila. Dělnické spolky koordinovaly svou činnost s národním hnutím. Zdá se, že i špičky národní politiky si uvědomily, že nebude úspěchu bez podpory rostoucí masy dělníků. To má mimochodem odraz i v tehdejší kulturní produkci. První český dělnický román Z malého světa z roku 1864 od spisovatele Gustava Pflégra Moravského popisuje události živelných nepokojů tiskařů Kartounu v červnu 1844. Nepíše zde o konfliktu dělníků a jejich šéfů, respektive o konfliktu mezi prací a kapitálem, ale o konfliktu českých tiskařů a jejich německých zaměstnavatelů. Tedy moderní sociální konflikt je zde především konflikt národní. Některé dělnické spolky také posílají své zástupce na slavnost položení základního kamene Národního divadla v květnu 1868. Dělníci hovoří na tzv. Táborech lidu, které byly nejmasivější dobovou demonstrací české svornosti v reakci na státní dualismus Němců a Maďarů. Na druhou stranu i rodící se dělnická třída sleduje, jak pokračuje dělnické sdružování v Evropě. Pražský časopis Dělník uveřejňuje na konci 60. let několik článků o první internacionále, založené roku 1864 v Londýně. Jejím členem byl pravděpodobně i nejvýznamnější pražský dělnický vůdce konce 60. let, pražský typograf Jan Bavorský.
On byl velmi nesmlouvavý v chránění dělnických zájmů. Na druhé straně se ale nikdy nestal socialistou. Z jakého důvodu? Socialismus byl v kontextu konce 60. let tlumočen především prostřednictvím německého kulturního prostředí, tedy s nutným přídavkem velkoněmeckých resentimentů. To musel odmítnout. Dokladem je například jeho článek, který byl uveřejněn v časopise Dělník v květnu 1868, kde rozezleně komentuje velkoněmeckou symboliku doprovázející vídeňské dělnické shromáždění. Já se tady dovolím kus ocitovat. Proč jste vy ozdobili řečniště barvami německými, když hlásali jste z něho, že nemá být rozdíl mezi dělnictvem dle národnosti? Cesty naše jsou rozdílné. My uznáváme bratrství dělnické, avšak musí spočívati na zcela jiných základech než na řečništi německými drapériemi potaženém. Co však čeští socialisté? Zapáleným vlastencem, stejně jako Jan Bavorský, byl i dělník teoretik Samouk, první dělnický socialista v českých zemích, Josef Boleslav Pecka. Na konci 60. let publikuje po boku české kulturní elity své básně v almanachu Ruch. Zároveň píše první články o dělnickém hnutí jako o vrcholu lidstva a dědice nejlepších tradic českého národa, hnutí Táborského či padlých bojovníků bělohorských. Dělnictvo je pro Pecku nejdemokratičtější síla v národním hnutí. On sám se svou činností propracoval do čela organizačních snah pražského dělnictva. Spolu s Ladislavem Zápotockým, otcem pozdějšího komunistického prezidenta, ohlašují sformování sociálně demokratického proudu uvnitř české společnosti. Pracují dohromady se socialisty z Libereckého centra i v celozemském a nepouze úzce etnickém slova smyslu. Epochální je přítomnost Pecky, Zápotockého a libereckých socialistů na ustanovujícím sjezdu Rakouské sociální demokratické strany dělnické v dubnu 1874, který se kvůli konspiraci konal v zapadlém městečku Neudörfl na rakousko-uherské hranici. Z jednání delegátů vzešel program, který víceméně kopíroval eisenachský program německé sociální demokracie sepsaný Wilhelmem Liebknechtem a Augustem Bebelem. Českým socialistům se však podařilo do programu rakouské sociální demokracie vtěsnat požadavek práva na sebeurčení národů. Jistě také nebyla náhoda, že se místo předsedy strany stali pražský Pecka, zastupující Čechy, a liberecký Josef Schiller, který symbolicky zastupoval česko-německé dělníky. I přes vcelku harmonickou spolupráci Čechů a Němců přikročili čeští soudruzi v dubnu 1878 k založení vlastní strany. I přes symbolický význam pro české dějiny to však v praxi celorakouského hnutí příliš velká změna nebyla. Jinak je období 70. a 80. let 19. století charakteristické tvrdou perzekucí socialistických aktivistů ze strany státu. Desítky soudruhů bylo měsíce i několik let vězněno a pronásledováno pro své aktivity. Perzekuce socialistů nakonec vyústila v rozštěpení hnutí na několik bojůvek, kde nebylo žádné ústřední centrum, jež by mělo sílu je opět spojit. V této chvíli, v druhé polovině 80. let, přichází na scénu Viktor Adler, který se rozhodne tyto strany opět dohromady spojit v jednosilné hnutí. On sám byl synem z bohaté pražské německé židovské rodiny.
Ve Vídni působil jako lékař dělníků a později socialistický publicista. Z hlediska národnostní otázky je důležité, že z počátku svých politických aktivit stál úplně na jiném konci politického tábora. Byl jeden z aktérů formování všeněmeckého politického tábora v monarchii. Jehož konečným cílem bylo spojení všech Němců, tedy i rakouských, v jednom státě. Jednalo se tedy o hnutí bezprostředně nebezpečné pro rakousko-uherskou státnost. Toto hnutí a později strana bylo charakteristické ostrým antiliberalismem, antiklerikalismem, německým šovinismem a nakonec i radikálním antisemitismem. Není náhoda, že jeho vůdce Georg von Schönerer se nechal rád oslovovat titulem vůdce. Antisemitismus také byl důvod, proč Adler hnutí opouští. Německým patriotem ale samozřejmě zůstává. Vzal na sebe úkol spojit stranu organizačně i ideologicky. Spolu s jedním z největších dobových teoretiků socialismu a rovněž pražským rodákem Karlem Kautským vypracovává program jednotné dělnické strany. Jenž je přijat na sjezdu v dolnorakouském Heinfeldu na přelomu let 1888 a 1889. Tento program přijímá marxistickou socialistickou nauku. Zároveň úplně odsouvá národnostní problém do pozadí. Kromě povinné zmínky o zavrhnutí panství jednoho národa, stejně jako panství jednoho stavu či majetku. Národnostní otázka se nestala v nové epoše legálního a masového dělnického hnutí po roce 1890 záležitostí internacionální diskuze. Samozřejmě i zde byly výjimky. Například Rosa Luxemburg publikuje spisy o polské otázce. Ale spíše se stala věcí jednotlivých národů z řady dělnického hnutí. Proto se také v následujícím období vzestupu národnostních antagonismů negativně projevila i v činnosti sociální demokracie v rakouském i mezinárodním kontextu. Mezinárodní spolupráci hnutí posílilo v nové epoše i ustanovení druhé socialistické internacionály v prosinci 1889. Východiska německých představitelů druhé internacionály vůči slovanským národům se již posunula od protislovanského šovinismu Marxe a Engelse, který si je teda udržel až do své smrti tyto názory. Na druhou stranu i pro ně měl být německý živel stále vedoucí síla sociálních změn ve státu a společnosti. To však velmi nekorespondovalo s reálným rozložením sil socialistického tábora v monarchii. Za českou stranu stály již statisíce dělníků a ta se tak naplno vyrovnala síle rakousko-německé sociální demokracie. Problém, který pálil české soudruhy, bylo zastupování v internacionále navenek pouze německými socialisty z vídeňského vedení. Podle zprávy předsedy sociální demokracie Antonína Němce z roku 1905 neměly špičky druhé internacionály vůbec potuchy o existenci české socialistické strany, která zastupovala statisíce voličů. Od přelomu století tak česká sociální demokracie i český odborový svaz vystupuje samostatně. Na úrovni internacionály to však nebylo možné. Tento vývoj vyústil v trapný incident na sjezdu druhé internacionály v Kodani v roce 1910, kde se strhla hádka mezi českými socialisty s těmi vídeňskými. Zatímco Viktor Adler zde obvinoval české soudruhy, že jsou zajatci klofáče, tedy českých národních socialistů, oni mu to vraceli s tím, že německá buržoazie oslavuje rakouské socialisty jako své průkopníky. Národnostní štěpení uvnitř monarchie
a neochota soudruhů z různých zemí jít otevřeně proti zájmům svého státu v době utváření vojenských aliancí nakonec vedla k tomu, že se druhá internacionála tváří v tvář vypuknutí první světové války v tichosti rozpadla. Pro vnitřní život rakouské strany byl problém i očividná nevyváženost v podpoře od strany německé. Zatímco německá sociální demokracie štědře sponzorovala vídeňské vydavatelské aktivity, v případě žádosti českých soudruhů o podporu pro první český socialistický deník Právo lidu v roce 1897 německá strana, zastupovaná jejím předsedou Augustem Bäblem, po diskuzi s Viktorem Adlerem odmítá. Naopak tento list podpořilo několik nesocialistických intelektuálů, jako například Tomáš Garrigue Masaryk. Důležitým mezníkem jsou národnostní bouře v prosinci roku 1897, kde se česko-německý konflikt přenesl i do pražských ulic. Sociální demokracie proti němu zůstala bezradná. Karel Kautsky tehdy píše Adlerovi: jsme odsouzeni k úloze neutrála. Stejně jako vy, ani já nemám žádný program pro rakouský jazykový boj. Po volbách roku 1897 zasedlo v Říšské radě prvních 5 českých socialistů, kteří své parlamentní angažmá začali z ostra takzvaným protistátoprávním prohlášením, kde označili touhu měšťanské nacionální politiky po uznání českého státního práva za, ty budu citovat, vyhrabávání strouchněvělých historických privilegií a dokumentů. Jejich prohlášení sloužilo jako rudý hadr pro českou nacionálně měšťanskou politiku a bylo přímým apelem ke vzniku národně socialistického politického proudu v české společnosti, které do velké míry probíhalo v režii Mladočeské strany. Nerozhodnost českých soudruhů v postoji k zostřujícímu se národnostnímu konfliktu otevírá na domácí české scéně prostor pro jejich obviňování ze spolupráce s Němci, jak dokládají i dobové karikatury. Národnostní program, vyhlášen na brněnském sjezdu rakouské sociální demokracie v září 1899, nadnesl, že se národy stanou na místo korunních zemí základní správní jednotky monarchie. Neměl většího ohlasu a i uvnitř strany to bylo vnímáno jako propagandistický, nerealizovatelný manévr. Na přelomu století začala být nejistota ohledně národnostní otázky alarmujícím problémem pro sociální demokracii. Například v porovnání výsledku parlamentních voleb z let 1897 a 1901 bylo jasné, že se počet hlasů pro sociální demokracii zmenšil ve prospěch nacionálních stran. Ač byl proces načas zastaven léty 1905 až 1907, kdy socialisté svorně protestovali za všeobecné a rovné hlasovací právo, bylo jasné, že problém musí být řešen na teoretické úrovni a ne pouze ad hoc. Nejvýznamnějším teoretikem národnostní otázky z hlediska socialistické a tehdy již marxistické teorie se v monarchii stal zástupce takzvaného austromarxistického proudu Otto Bauer. Ten své názory nejpregnantněji publikoval v roce 1907 v knize Národnostní otázka a sociální demokracie. Dospívá k názoru, že iniciátory nacionalistického revizionismu jsou socialisti utlačených a v sociálním vývoji opožděných, takzvaně nehistorických národů,
Dělníci těchto národů jsou tak nuceni bojovat také za naplnění národnostních práv, což žene socialisty do náruče buržoazně nacionálních politiků. Tím jsou izolováni od svých soudruhů z historických národů. Nakonec i Bauer tak nahlíží na nacionalismus jako takovou nepříjemnou anomálii rakouského socialismu. Austromarxistický proud jinak obecně zdůrazňoval internacionalismus a nutnost udržení podunajského soustátí. V českém prostředí k tomuto proudu měl nejblíže Bohumír Šmeral. Rozhodně nejvýznamnější český marxistický intelektuál v předválečné době. On své názory nejobsážně ji publikoval na sjezdu Československé demokracie, sociální demokracie roku 1909. Zde představil dva hlavní požadavky. Tím prvním bylo zvýšení autonomie pro každou z národností v Rakousku a tím druhým provedení obecných změn demokratizace a decentralizace státní správy. Vysloužil si kritiku, že je ve vleku vídeňských teoretiků a jeho názory byly zatlačovány na okraj. Na tom nezměnil nic ani fakt založení centristické, to znamená provídeňské, sociální demokratické strany v roce 1911, která však zůstala úplně marginální v české společnosti, i když se k ní přihlásil například vůdce ostravského hornictva Petr Cinger. V posledních 10 letech před první světovou válkou se o vedení Československé sociální demokracie sváří prorakouská větev zastupovaná Šmeralem a větev nacionálně revizionistická, kde figurují například jména Antonína Němce, Vlastimila Tusara či Františka Tomáška. Tomášek se nakonec za války spolu s Rudolfem Bechyněm a Gustavem Habermanem stává vůdcem nacionalistické opozice vůči Šmeralovu vedení. A tito muži se také přímo podílejí na vzniku Československa. Jejich křídlo i v následujícím období zůstává ve vedení Československé sociální demokracie. Co však celorakouské vedení? Její dluh vůči slovanským, tedy především českým, soudruhům se snaží její zástupci splatit příliš pozdě, až na konci války. Karl Kautsky vydává roku 1917 dílo Osvobození národů. I Otto Bauer se na jaře roku 1918, když je propuštěn z vězení, vyslovuje pro právo národů na sebeurčení. Iniciativní je i Bohumír Šmeral, který v době generální stávky dne 14.10.1918 požaduje právo na sebeurčení pro všechny národy monarchie. Čímž chtěl především nechat otevřené dveře česko-německé spolupráci. Bylo však již pozdě. Platí však jedna věc. V monarchii byla rakouská sociální demokracie a do velké míry i její česká odnož, vedená Šmeralem, jedna z úplně posledních významných sociálních a politických sil, která trvala na udržení potápějící se lodi 400letého podunajského soustátí. Tato situace zdá se být možná z dnešního pohledu lehce úsměvnou, vzhledem k tomu, že se přes všechny civilizační výdobytky jednalo o stát, jehož základní duch byl katolický a aristokratický. Situace se zdá být paradoxní možná z hlediska socialistické teorie. Jedná se však o důsledek reálného vývoje hnutí v monarchii. Já vám děkuji za pozornost.